My jsme stále nenašli truhlu v písku. Truhla je zahrabaná někde, zafoukaná pískem, tady duny se přelily písečné a je to schovaný. Rose Hawkins to hledá, ale nemůže najít a já si ještě jednou přečtu tu pitomou hádanku. Gehebová, já se možná za chvilku uchýlím ke Googlu normálně, já budu to googlit, ale oni jsou různý a oni jsou různě pojmenovaný a jsou náhodně, nebo ne, myslím, že úplně náhodně, ale jich víc variant pro jeden, tady Randallovy hádanky, tak jich tady 1, 2, 3, 4, 5, tak jsou Gehebová hádanka, takže jich jako víc. A máme tady v písku poušti leží jen smrt. Jestli to odkazuje na nějakou smrt v poušti. Tady je mrtvola někde, kde tady byla ta mrtvola. Nebyla tady, tady je mrtvola. To je smrt v podstatě, že jo. V písku poušti leží jen smrt, ale legendy mluví také o věčném životě, který nalezneš v období po zimě. To v období po zimě mě strašně... Co to je? U Šarlatových jezírek. Byli jsme u té mrtvoly? Martine, v klidu, jo? Nemusíš spamovat takhle. My jsme prošli skoro všechno, myslím, že. Tady jsme to taky kopali, tady je... To pozimně nedává smysl. Smrt, jasně, počkej, tady je další smrt. Okej. Prameny věčného života. To je všude, to je provincie vlastně, ne? Se to jmenuje, no jasně. Počkej, já si myslím, že to je nějak... Oh, wow, what the fuck? Tady je ještě jedno jezírko. A tady je ještě... Okej. My jsme to úplně neprozkoumali, my jsme úplně... No já jsem spíš úplně blbej. Dobrá, co je tohle? Tady takový stan. Hele, výtah. A on funguje. No nekecej. Neře nemá cháči. Hele, tady mám ještě jedno jezírko teda. Dobrá. Ale prosím tě, přestaň. Ne, tak táhni s tou naplánovanou trasou. Dobrá, tak tam se vydáme příště. Zkusíme to druhé jezírka. Tady, co máme, tak je ještě Erengrad. Erengrad dobijeme, my máme normální postavení, ale tam nedojdeme. Máme, co je tohle? To je poklad tady. A tady máme taky normální postavení. Zajdeme si sem, tady bude nákaza už, myslím, že? Jo, tady je nákaza, tak si zajdeme jenom sem. A nalezneme, co? Nalezneme Chrissy. Jak to, že my jsme ve válce s Chrissama? A oni nejsou ve válce s náma. Takže s tebou jsem chtěl něco zabít. Jo, Lašík jsem chtěl zabít. Ty máš jenom 3 už, to je docela tragický. Ty má 10, to je krásný. Lašíku asi vyhlásíme válku. Hele, obrana v klidu, obrana v pohodě. Je super. A hele, Lašík, poslyš. Whether chivalrous or not, I will strike you down, scum, if your words displease me. Už jsi skončil? Tady máš válku. Tak. Válka vyhlášena. Teď doufám jenom, že mi to nezničilo spolehlivost. Diplomaci. Jakože mám pocit, že asi možná ano. Tak, a já to nechám vyhladovit, protože nemají... Plně, nechci dvě ty. To necháme vyhladovit, protože se mi s tím úplně nechcem. Možná budeme bojovat. Uvidíme, co se stane. On na mě může zautočit. Spolehlivost vysoká, on se to ještě může změnit.
My máme kult rozkoší. Yes. Enter and speak. For time is a luxury of which you have little. Stoupá. No, tak počkáme, než to stoupne pořádně. A půjdeme. S tebou jsem chtěl jít kam? S tebou jsem chtěl jít někam na sever. Jo, počkej, my jsme ve válce s elfama vlastně, už si vzpomínám. My jsme ve válce s elfama, my se musíme tady prokličkovat mezi těma pirátama. Bude docela snadný tady, pak půjdeme po souši. To bude jednodušší. Tak, jo, dobrý. Nemáme tady nějakýho agenta náhodou. Mě to zase přeskočilo nějakýho hrdinu. Myslím, že ne? Že jo? Nebo jsme tady měli agenta a zemřel. Myslím, že jsme tady měli agenta a zemřel. Tohle je horší, ale to bych se potřeboval tohle zbavit. Harganet, prosím, pěkně, děkuju. Díky. Vzmíš to. Byl by to fajn. Krysáci doufám... No, krysáci útočit na nás nebudou, to je jasný. Ty jsou pocuchaný těžce. Ty co nejrychleji zdrhnou a stáhnou se. Jak dostat na svou stranu kult rozkoší? Jediný způsob, jak dostat na svou stranu kult rozkoší, je, že by, nebo co mě tak napadá, je, že by oslabili natolik. Protože teď, jak jsou silní a jsou na prvním místě, tak oni nemají moc důvod se s náma spojovat, že jo, protože jsou silnější než my. Většinou ty frakce se s váma chtějí spojit, protože jste silnější než jsou oni. Takže jediný způsob je asi, aby byli slabší. Hrad von Rauken pravděpodobně patří Skavenům, ano. Něco mi tu nesedí, proč by piráti bojovali mimo pobřeží a namísto toho půjdeme do úplné džungle, kde máme jenom nevýhody. No, hold, nějak vyhrát musíme. Jinak nevyhrajeme. Let us raid. What? Hej? Jak to, že vzal ten poklad, když nebyl na moři? Ha. Peníze nepotřebujeme. To je krásný. Krysáci s váma... S váma nemám žádnou při. Takže si chcete, tak se klíte z cesty. Já jenom projedu, zničím Norsku a budu zase se plavit dále. Co tady je? Ten budu spíš blízko plížení. Pa. To jsem se ještě nevyzkoušel tohle. Vylepšíme toto. Hoď se do toho, ty se taky hoď do toho, děkuji. Tak, tady budeme čekat. Tady můžeme jít až na max. Rouse Hawkins pojede k tomu jezírku. Co objevíme dál? Ty krásně, to je má sídel, to je hrozný. Ok, tady poklad není. By bylo hezký, kdyby se na té mapce zobrazovala místa, kde už jste kopali. Kdyby tam byl třeba nějaká hrouda hlíny nebo písku nebo něco. To by bylo fajn. Já už si asi nepamatuju, kde jsem kopal. Oh!
Ještě si vyhlásili válku všem možným. A hlavně temným elfům. No. Zajímavé. Jsem zvědavý, jestli nám to nějak pomůže v diplomatických vztazích. Myslím, že neválčíme. Jestli nabídneme pomoc ve válce. To pajzlici, co chtějí, dohodu o neútočení. Hele, to je krásný, ale já to vzít nemůžu, protože jste ve válce s Nagarondem a to by nám negativně ovlivnilo vztahy, takže smůla. Máme tak brutálně dobrý vztahy s tím, až mě to bolí. A to máme jenom proto, že vraždíme Norsku. Jenom proto, že ničíme Norsku, tak máme tak krásný vztahy s nima. Se se volá prameny. Prameny. Výborně. Prameny věčného života, to budou tam ta jezírka při tom městě. A uvidíme, uvidíme. Mně už upřímně docházejí nápady, co by to mohlo být. Asi se brzo obrátím na Google. Protože tohle už začíná být trošku nesmysl. A můj specialista, ten má co za level 9. Bychom ho mohli zabít. Jezírka, tady žádný jezírka nejsou. Nevím, co máš na mysli za jezírka, ale tady žádný jezírka nejsou. Jako myslíš tohle? To jsme zkoušeli celý minulý týden, minulý stream. Tam to není. Na té mapě je to... na té mapě je to střed, je tady zhruba. OK. To je nějaký zajímavý věci. Co tady ta vyprahla? To je zajímavé. Možná ze špatné strany. Já myslím, že to je úplně jedno, jestli to budu dělat tady nebo tady. To si myslím, že je fakt úplně jedno. Většinou to je prostě nějaký zajímavý prvek na té mapě, to znamená takováhle nějaká lebka, která visí ze skály nebo trčí ze skály, jo, nebo tady takováhle nějaká mohyla prostě, nebo co to je. Vždycky je to nějaký zajímavý prvek na té mapě. Ty jezírka jsme obešli minule 3 všechny, nebyl to ani jedno. A já zkusím tady tohle z toho... Tohle to zkusíme ještě. Uvidíme. Uvidíme. Wow, ten má hodně blbou už tu. Možná budu muset zautočit. Mně se nechce ale útočit. Mně se ale nechce útočit. On má blbou věrnost. Už má dvojku jenom. Mě tady sledují ty agenti skavenský. Gehebova. Gehebova. Ale zatím to nechci googlit, až budu těžce zoufalej. Zatím zas tak zoufalej nejsem. Kudy tam vlezeme? Tady se dá taky... Počkej, kde ten vjezd k tam? Jenom tudy má? Jo, u Strahova vlastně. Strahova, jasně, Strahova pevnost. To bylo v té jedné knižce. Myslím, že právě z té pevnosti letěli pak vzducholodí do zemí chaosu. Gotrek s Felixem. Děje se tady něco zajímavého? U toho jsem se ani nevšiml, u toho obléhání, jestli tam se dějí nějaké zajímavosti. Kolik má je? 2? Ta prkínka, to není dobrý. Počkej, nemáme tady náhodou... A, věrnost nebude klesat, sakra.
Na začátku pade... Ježišmarja, do prkínka. Jsem úplně zapomněl tenhle obřad. Šup, proveď ho. Mimochodem, můžeme někde utrácet peníze, máme strašně moc peněz. Tady můžeme utrácet peníze. 6 500. Tady nemám spoustu věcí postavených. Co tady můžeme postavit? To máme postavený. Ježiš, my tady nemáme vůbec obranu. Jak je to možné? To je ta budova, která vznikla při tom... No, s tím pečem, myslím, že. Tohle tady určitě postavíme a něco vojenského, aby se tady dali verbovat jednotky. A spíš tam dáme něco toho, takovýhleho. Tohle co tam dáme, protože tady je nejvíc zajímavých jednotek. Ostatní můžeme verbovat v globálu. A ty základní jednotky navíc můžeme verbovat, nebo oživit v podstatě jenom. To taky jde, to je zbytečný. Lesní elfové asi úplně nic nedělají. Co tam terrorgeist je ku smrti, ty ještě nemáme, mimochodem. A tady je něco zajímavého, co jsem chtěl stavět, ne? To už máme, tohle jsem tady chtěl, myslím, ne, to je ono, to je ono. To nechci, to máme. Ty krása, co jsem tady chtěl stavět? Nevím. Nevím! Teď to řešit nebudu. Mě to tam stejně mě to tam přesune prostě. Stejně mě to tam přesune. Yes! Sami přišli! Tak jo, jdeme na to. Ještě dva krůčky. Obraný a vojenský. Dvě spojenství ještě. Respektive vojenský potřebujeme, ale... Mírová smlouva z říší? Ha, to jsou hod. Jestliže budeme tady počítat ty jako hodný frakce, jako jsou říše a trpaslíci, i když trpaslíci ve Warhammeru nejsou úplně hodná frakce. Já nevím, jestli tady je úplně někdo jako hodnej, ono záleží na úhlu pohledu, že jo, ale jakoby obecně budeme považovat za hodný taky jako Bretonce a říše a trpaslíky a lesní elfy třeba, vznešený elfy. Je, hele, nazdar, nazdar Chrissy, jak se vede? Ha! 13 pirátů jsme ztratili a zabili jsme 2 500 Chris. To je masakr. Já prostě miluju Skaveny, ale bojovat za ně je peklo. Tak z těch jako hodných frakcí, nebo co bychom považovali za hodný frakce, moc nezbylo. Bretonci jsou fuč. Říše je rozprášená v podstatě. Z říše zbývá co? Marie, teda Karoburg, ne, už není Karoburg. Ještě něco tady zbývá z říše, myslím, že ne. Říše si rozdělili upíří hrabata, překvapivě tady lesní elfové, Grunburg. A kult rozkoší. Mimochodem, když jsme u toho kultu rozkoší, Kulte, Malekit mi to poslal, pozvánku do klubu. Overlord. To má tak hustý hlas. I am Malekit. I am Malekit. And king. A tak víš co. Zkusíme. Jejich požadavky. Já ti dám klidně 20 000. Je to jedno. How wicked. Immediate. Čete, blíží se to. Nazdar, Acere, vítej. Třináct. To si měl hrát ručně. To jo, možná bychom měli 11 jenom. Čete, blíží se to. Nebudeme mít zase přirozený ztráty. Pojďme postupně, polehoučku. Na těch
koríších, nebo co to je. Tak, tyhle dvě sídla potřebujeme ještě, tohle a tohle. Tady to jedno jejich zničili? Ne, oni ho stále mají. Fuck. Proč? Proč ho máte? A tohle ještě, oprkínka. Čtyři sídla mají ještě. To není dobré, to není dobré, to není dobré. Tak, Albraun, vy... Hele, jim to stouplo, yes. Yes. Teda nevím, proč jsem změnil postavení. Stejně chci pochodový. Máme problém, ani Google neví, kde to je. Ale určitě ví. Google to určitě bude vědět. Google je strašně chytrý. Št! Pláňklů. Sudenburg. Ježíš, tady se jde ještě jižněji, ty krásy, jsem vůbec nevěděl. Tady taky nic není. Tady řádí písečná bouře, nebo co to je? Tornádo. To je zatrolená hlavolamka tohle. To je přerostlý poustevníček přece. No jo, rak poustevníček, jak bych mohl zapomenout. Zkusíme, hele, zatímco, protože já když budu hledat na Google na počítači, tak mi se vypne zvuk hry. To mi poslali jako druhý klíč na ten cooking simulator, nebo co? Už máme jeden, je stejný? Kdyby byl jiný, tak ho rozdám. Bude stejný asi. Jo, jo, to je stejný. Tak nic. Warhammer 2. Geheb. Riddle. Najde doktor Trulhu dřív, než vyhraje hru? Na to zapomeň. Obranné spojenectví. Teď nebudeme riskovat jakékoliv zhoršení nebo jakoukoliv změnu vztahů s kýmkoliv. Konfederace. Počkej. What the fuck? Jestli se Norska skonfederovala a je se zimním zubem a ze zimního zubu je teďka Norska. Co já vím, třeba tohle. A tady máme ještě armádu, která nic nedělá taky. Co ty budeš dělat, kamaráde? Budeš mít... OK, proč si to hodilo na něho, nevím. Len nafouklý. Kde jsou další poklady ještě, když jsme u toho? Tenhle to byl, ten je poměrně... Aha, sam, nepřesunu. To je někde tady, že jo? OK. Lenina Fouklí. Půjdeš... sem. Tak hopská.
Půjdeš tam hopska je. Tak a teďka otázka. Tak to je marný dektor, ne? Koule v tom má jasno. A co se hledá poklad? To jo, poklad se hledá. Ne, neříkej, že Norska se skonfederovala tak, že to je všechno norský teďka, do prkínka. Takže všechny sídla, který... Všechny sídla, který měl zimní zub, jsou najednou Norska. Takže místo 4 sídel máme 1. Já vím, že se můžu pokouknout do diplomacie, ale já to chci vidět přímo... Já to vlastně uvidím možná tady líp. I když to jsem se mohl přesunout normálně. Ale tady nám to ukáže počet... 9 sídel, ty vole. No, tak to je krásný. 1, 2, tady 3, tady je takhle. Ale počkej, 3, 6. Sedm. 8. A kde je jako to 9? 1, 2, 3. A tady 4. Jasně. 7, 8. Dobrý, no tak to máme zase tak nějak pocit. Ty vole, to ne. Bože. Morathi. Do not presume my patience. Nechtěj vojenský spojenectví. Yes, I am king of the Druki. Yes! Pojďte, hoši, pojďte, obchodní dohody, spojenectví, všechno. Pojďte, pojďte, pojďte. Co tady dělá ta vzpoura chaosu? Ježíš, tady je tak pomalý pohyb, jo. Ježíš, já nemůžu přes něj? Já musím Are you fucking kidding me? You might be right. Spread it around. Boys, it's payday. První automatická bitva se ztrátou 0 možná. A trusted officer. Trusted officer. Dejte stát. Mají tady nějaký... Ježišmarja, co tady je, ty skejvení pro boha. No teď to rozdělit nemůžu, teď jsem si říkal, že to rozdělím ty armády, protože tady nebudou mít určitě žádný ty, ale... S těma skejvenama tady asi ne, hele. S těma skejvenama tady asi jako ne úplně. Navzdar jedle, vítej. A tady musíš vypráskat celou, já musím zničit celou Norsku. A potřebuju, už každý tohle nejde zvětšit, zničit Norsku a mít 8 provincií, nebo 8 sídel teda, z tohle seznamu, buď to přímým vlastnictvím, nebo prostřednictvím vazalství. No, já se to snažím udělat pomocí, nebo vojenského spojenství. Já se to snažím udělat pomocí vojenského spojenectví a vzhledem tomu, že většinu sídel tady vlastní kult rozkoší nebo Nagarond, tak se snažím spojit s nima, ale oni jsou netykavky. Takže to poslední dobou nějak jako úplně nejde. Ale teďka konečně byl nějaký průlom a už jako o to mají zájem. Nebo aspoň minimálně o přístup pro vojenské jednotky a pro... pro obchodní dohodu. Kamaname, nazdar, vítej. Ha. V písku poušti leží jen smrt, ale legendy mluví také o věčném životě. V písku poušti leží jen smrt může znamenat ne doslova, že tady někde leží smrt jako nějaká mrtvola, ale může znamenat, že prostě poušť je místem smrti, kde lidi umírají, protože prostě tam je mrtvo. A legendy mluví také o věčném životě, který nalezneš v období po zimě u Šarlatových jezírek. Takže to musí být někde blízko u těch Šarlatových jezírek.
o věčném životě. Co může být věčný život? Zkoušeli jsme ten poklad kopat u toho města vůbec. Kill or be killed. On land. Až příští kolo. Zkoušeli jsme všechny jezírka, ale město jsme asi neskoušeli, že jo, sídlo. No tak to bude teda gól, jestli to bude ono. To bude teda gól. Kult rozkoší by se mohl konečně rozhoupat. Když je na to čas, já teďka nevím, jestli si má úplně jít do toho spojenství hnedka. A nebo počkat co nejdýl, dokud nezničíme všechnu tu Norsku. Já, pardon, dneska mám tendenci práskat do toho mikrofonu nějak. Protože bych docela nerad, aby... Aby mi to spojenství pak zrušili, protože by ho pak úplně nedostal zpátky. A, sakra. Mimochodem... Funguje to? Je to rebel! Funguje to. Ha, Skaveni. To je tak jednoznačná bitva, že bojovat to nemá úplně smysl. Na druhou stranu... by to byla fakt pěkná bitva. Jenže... ten je problém, že se to bude sekat. Těch Skavenů je strašně moc. Nebo těch jednotek bude celkově strašně moc. Ale oni ty bitvy mají tendenci se sekat. A myslím si, že teďka to můžeme využít v tom smyslu, že budu mít menší ztráty, když to dám automaticky, protože... ta hra stejně nebere prostě v potaz to, že mají dva kanóny a mají mihotavý běžce, kteří jsou prostě dobrý. Tam teda mají samý otroky, no tady, ale vezmeme to automaticky. Rishit, dva palubní střelce mi zabili. Jako fakt? Jak to ta... Aha? Jak to ta hra vypočítává? To mi to... what? No tak jo, tak... Tak určitě...